Pěkný den. Začíná pořad, který vás vezme za oponu pražských divadel. Dnes nás čeká comeback muzikálu Galileo. Podíváme se do divadla na Maninách a na závěr i na Fidlovačku, kde se hraje nová hra nazvaná Výjimečný stav. Po 15 letech se vrací na divadelní prkna v produkci divadla Hibernia jeden z nejúspěšnějších českých muzikálů Galileo, a to téměř v původním obsazení. Diváci se mohou těšit například na Josefa Vojtka, Petra Koláře nebo Sabinu Laurinovou. Jako víc než už. Nesmíš všechno vidět v tak černě, Mafio, ale děkuji za varování si. Opravdu Napínavý příběh plný zvratů, ve kterém diváci najdou vše. Tedy lásku, vášeň, intriky, nenávist a romantický laděný boj jedince proti společnosti. Tak lze stručně popsat muzikál Galileo, který mohou diváci opět vidět tentokrát v divadle Hibernia. Ve většině rolích se objeví původní herci, kteří účinkovali před 15 lety. Naší kamerou jsme zachytili první zkoušku, ale i pocity hlavních aktérů. Tenkrát jsme byli malí a bylo to všechno takový hekticky je, dneska už o tom trošku víc přemýšlím, o těch postavách, takže si v tom hledám i takové prostě drobnosti, které vypíchnou to, že ten Inchorfer je prostě zmetek, tak aby to ten divák neměl na první dobrou, ale by v tom taky trošku musel tápat, aby to pak třeba k tomu došel. Zatím tak mapujeme prostor a vzpomínáme si na to, co jsme vlastně už kdysi hráli. Ale myslím si, že si budu užívat svoji roli, že se budu zase těšit, protože to představení už před 15 lety mělo úspěch a diváci na něj rádi chodili. A myslím si, že i to bude, doufejme, všichni si to přejeme i teď. V roli Giordana Bruna nebude chybět ani Bohouš Josef. Ten bude tentokrát hrát dvojroli. Mám roli Giordana Bruna, což byl takovej spolu poutník Galileo Galilei, a já tam potom ještě hraju roli takového vypravěče a flašinetáře. No a jako užívám to, jako po těch letech je to asi fajn se vrátit na zpátek mezi prakticky ty samý lidi, tak je to úžasný. Spoustu zlata na hnoji. Zlata stejně jako hnoje. Pokrk ve zlatě, no až na zlata. Písmo svaté učí, jak vypočítat dráhu divadla a stány trojúhelníku. Za všechno to můžete, Josue. Hlavní roli Galilea stvární Janek Ledecký. Alternovat ho bude Tomáš Novotný, který patří mezi nováčky. Ta výzva, zaprvé jako pracovní a na té postavě, no, že hraju někoho, koho kdo opravdu žil, a i tak symbolicky můžu dát nějaký hold. Podrobnější informace týkající se představení naleznou zájemci na webových stránkách divadla Hibernia. Než zavítáme na pražské Maniny, podívejte se na několik zajímavých tipů, kam vyrazit. Když už si myslíte, že máte tak dokonalý plán, že už se nemůže nic hrozného stát, stane se něco ještě mnohem, mnohem horšího. Jeden pilot, jeden byt a příliš mnoho milenek na jednu postel. Komedii o tom, co všechno se může stát na křižovatkách letových tras, můžete vidět v divadle Radka Brzobohatého. Tři letušky v posteli jsou k vidění 27. února. Jedna z nejhranějších komedií, groteskní pohled na elitu zaostávající společnosti, kde prim hraje korupce, úplatkářství a arogance moci. To je Gogolův revizor. Navštívit ho můžete v divadle na Vinohradech. Hraje se 23. a 26. února vždy od 19 hodin. Slavný film Trhák se dočkal svého divadelního uvedení. Muzikálová komedie je plná situačních gagů a slovních hříček. Navíc přináší i hvězdné obsazení v podobě například Martina Dejdara, Michala Kovalčíka nebo Dany Morávkové. Muzikál Trhák nabízí mnoho termínů ke shlédnutí, a to až do 24. února. Opereta s řadou převleků a dvojím životem postav, dosahující až k absurdním rozměrům, to vše okořeněné typickou a jedinečnou poetikou Ypsilonky. To slibuje hravý hudební večer plný nespoutané zábavy. Operetu Utíkejte, slečno Nituš mají na programu Studia Ypsilon v úterý 26. února od 7:30 večer. Drama Augusta Strindberga Slečna Julie nově přepracovalo pražské divadlo na Maninách. Oproti předchozím divadelním či filmovým inscenacím je nová podoba hry obohacena o hudbu. Nechybí ani skvělé herecké výkony Jana Révaje, Lucie Jagerčíkové či Františky Stropnické.
Divadlo na Maninách má ve svém repertoáru nově hru, kterou poprvé v roce 1894 uvedl spisovatel August Strindberg. Slečna Julie se dočkala mnoha divadelních i filmových zpracování, o to současné se postaral režisér Libor Vaculík. Mě právě na té inscenaci fascinuje to řešení toho bytí muže a ženy, to společné bytí, a si myslím, že to je inscenace, ve které je o čem hrát. Jako sluhu Žána můžete v jediné mužské roli vidět herce Jana Révaje. To je sluha, který je podřízený, ale ve chvíli, kdy zjistí, že ta podřízenost se zmenšuje a zmenšuje a má možnost se dostat díky slečně Julii na její úroveň a potom i vejš, tak chce toho využít a chce se samozřejmě dostat výš, po čem touží už strašně dávno. Najednou vidím na obrazech obrazy císařů a králů, na kterých byly rudé závěsy. Já jsem nikdy předtím na zámku nebyl. Na jevišti je divák svědkem milostného trojuhelníku, ve kterém kromě Žána figuruje také kuchařka Kristin a hraběcí dcera Julie. Je to taková ztracená žena, plná různých emocí, vzteků, komplexu, která navenek působí velmi silně a dominantně. Hraje obohacena o hudbu Petra Maláska, ke které texty napsal Václav Kopta. Nové přepracování je tak pro diváka atraktivnější než původní dílo. Jak lampář plamen zhasíná a pak do tmy odletí. Strindberg je strašně těžký autor. Původní idea byla zakomponovat tam takové jako mini písničky nebo jako mini zpívaný čísla, který tak proplynou, že by si toho lidi ani neměli všimnout. Z čeho mám velkou radost je to, že poprvé vidím, že ty písničky, které jsme s Petrem Maláskem do toho implementovali, takže to funguje, působí to organickým dojmem. Jo, mně se to jako docela líbí. Já jsem byla trošku překvapená, protože jsem nečekala, že to bude tak zajímavé. Byla jsem překvapená, že to je prokládání těma písničkama, to je jakoby novinka, to normálně nebývá, tak tím je to takový obzvláštnění, ale moc se mi to líbí. Drama Slečna Julie v podání režiséra Libora Vaculíka je na programu Pražského divadla na Maninách vždy několikrát měsíčně. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Divadlo na Fidlovačce mění umělecké vedení, loga divadla a na jeviště přichází i s novou hrou Výjimečný stav. V komedii o zahraničním rozhlasovém reportérovi, který se snaží odhalit nevěru své ženy, v hlavní roli exciluje Josef Polášek. Divadlo na Fidlovačce se mění. Nové umělecké vedení slibuje ostřejší dramaturgii a proměnou prochází i samotné logo divadla. Vychází z nějaké úvahy, že vlastně Fidlovačka byl nůž, kterým se oddělával tuk z koňské kůže, a to vlastně probíhalo tady na tom náměstí, proto se to náměstí jmenuje na Fidlovačce. Sem přicházíme s nějakou, jako řekněme, ostřejší dramaturgyní, proto ten nůž. Od ledna také divadlo uvádí novou inscenaci s názvem Výjimečný stav. Tu napsal novinář Milan Tesař. Psal situaci o člověku, který je žárlivý jako blázen a je rozhlasovým reportérem v Kábulu na Blízkém východě a přijíždí sem načapat svou manželku, kterou skutečně načape s jejím učitelem arabštiny, protože ona se za ním chystá, ale vlastně v tom Kábulu vypukne občanská válka. Takže on musí referovat o té válce, jako by tam byl, zároveň má tu svoji vlastní válku tady doma. Hlavní roli v inscenaci hraje Josef Polášek, kterému sekundují Jitka Ješková a Karel Zima. Ten se kvůli roli musel učit arabsky. Byla to jedna velká neznámá, že? Protože arabština je úplně cizí jazyk pro nás hodně, co se výslovnosti týče a tak dále. Jinak se skládají mluvidla, jinak máte jako jazyk rty. My jsme měli možnost se potkat právě se slečnou arabkou, která už tady žije, mluví dobře česky, takže nám předčítala. Tak je tam třeba taková věta: Hajum kenuka antil chaberel ideal čikia machial chala barecha. Divadlo na Fidlovačce plánuje další velkou premiéru na konec března, a to známý filmový a muzikálový hit Šakalí léta. Lukáš Kubát, Televize Praha. Dnešní scénář jsme vyčerpali. Už nyní pro vás ale připravujeme další reportáže, díky kterým budete moci nakouknout za oponu pražských divadelních scén. Na viděnou.